Zdravím vás, přátelé, a vítám vás u prvního dílu druhé řady Recek vašich pecek. Dneska s opravdu vzácným hostem Petrem Korálem. Ahoj, Petře. Ahoj. My vlastně tímhle dílem navážeme na ty naše předchozí díly hostů. Budeme mít tady hosty jak z muzikantského prostředí, tak samozřejmě i jiný vzácný hosty. To se všechno časem dozvíte. Petr byl pro první díl druhé řady jasná volba, protože patří mezi naše nejrespektovanější hudební novináře. Partnerem Recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Já vždycky na začátku dělám s mým hostem takový krátký rozhovor, kterým vlastně probereme takovou tu jeho cestu k tomu, co dělá dneska. Mě by zajímalo, jaký byly vlastně tvoje začátky. Ty jsi byl vlastně původně muzikant, že jo? Co se týče aktivního působení na hudební scéně, tak vlastně ano. I když jako úplně první můj nějaký zásah byla textařina, že už jako v 16 jsem napsal text pro jednu tancovačkou kapelu, který mimochodem do dneška hraje, skupina Ketchup. Ale v 88. jsem, kromě toho, že jsem si pořád psal texty víceméně do šuplíku, tak jsem nastoupil do kapely, ze které se posléze stal Asmodeus, který existuje do dneška. Jasně, to jsi mi sebral otázku, vím, že jsi zpíval v Asmodeu. Ty jsi vlastně, to bylo v 90. letech, jsi měl ještě poměrně takovej jako známý projekt Breaking Beats. Co to bylo vlastně za věc? To vzniklo až po, řekněme, 10leté pauze mě jako vokalisty. Já jsem se nikdy za toho zpěváka moc nepovažoval. Ale prostě začalo mi to chybět a v 99. jsem s kamarády, převážně tehdy z kapely Masturbace, ale to obsazení se měnilo, tak jsme dali dohromady takový thrash death metalový projekt, kde jsem si chtěl ukojit nějaké ty svoje vokální touhy a hrát jako ještě daleko drsnější muziku, než dělal Asmodeus. A jako s přestávkama jsme hráli vlastně až do roku 2007. Tak to trvalo docela dlouho. Já jsem pár věcí slyšel a musím říct, že se mi to líbilo docela hodně, takže... Děkuju. Neplánujete nějaký reunion třeba nebo něco? Chtěl jsem to udělat, chtěl jsem minimálně třeba u výročí ať už vzniku, nebo u výročí vydání našeho jediného CDčka udělat třeba aspoň jednu vzpomínkovou akci, ale zjistil jsem, že dostat ty lidi na jedno pódium je tak složitý, že jsem to normálně regulárně vzdal. Škoda, ale... Tomu rozumím, s lidma je to lidský faktor. No, přesně tak. Nicméně, tebe znají, většina lidí tě zná samozřejmě jako hudebního novináře, psal si pro rock pop, ale já jsem se dozvěděl, když jsme se bavili předtím, než jsme vlastně to tady začali točit, že ty si vlastně tu svoji novinářskou cestu začal úplně někde jinde. Kde to bylo? No paradoxně vlastně v tehdy za socialismu takzvaného v jediném hudebním časopise u nás, nebo jednom ze dvou, což byla Melodie. Protože mám popsat to, jak jsem se tam dostal, protože to je to zvláštní situace. Já jsem se snažil psát o muzice třeba už do nějakého gymnaziálního časopisu. Měl jsem sobě takovou nějakou touhu dávat najevo ty svoje názory na tu hudbu. Potom jsem něco napsal i do časopisu na vysoké škole, kam jsem chodil. A to byla, mám pocit, že to byla nějaká taková věc o českým punku, že jsem se to snažil shrnout, co se tehdy dělo na punkový a hardkorový scéně. No a najednou mi volal, už ani nevím jak, protože já jsem samozřejmě neměl mobilní telefon dávno, dlouho ještě neexistoval, tak zřejmě na kolej asi. Člověk z Melodie, tehdejší redaktor, Cafourek, a že četl můj článek o českém punku a že by si o něm chtěl popovídat a ať za ním přijedu do redakce časopisu Melodie. Mě spadla brada, že jsem si říkal, že si ze mě někdo dělá srandu, ale vyrazil jsem tam. On si fakt se mnou sednul, vzal to a teď mě začal vytýkat, co všechno tam je špatně. A to byla jedna věc za druhou. Měl pravdu, jako zpětně to uznávám.
Tak jsem si ale v duchu říkal, proč mě vlastně pozval. A ono z něj nakonec vypadlo, hele, jako tohle je špatně, ale já cítím, že máš nějaký talent, zkus pro nás něco napsat. Jen tak na zkoušku něco, třeba o nějaký kapele, kterou máš rád. A já jsem tenkrát udělal profil skupiny Thor a profil Shanov 1 a ono to vyšlo obojí a tak to začalo celý. To je úžasný. Přišla revoluce a ty si poměrně záhy nastoupil do rock popu, že jo? Já mám takový pocit, že už o nás jako o Sebastian se psal do jednoho z prvních snad čísel rock popu. Tam se dostal jak vlastně? To bylo přímý pokračování vlastně toho, co se dělo předtím, protože většina lidí, co byla v Melodii, ať už jako redaktorsky nebo externě, tak po revoluci se rozhodla, že udělá nový časopis, který bude ještě víc jakoby vyhovovat jejich představám o tom, jak by měla ta hudební publicistika kvalitní vypadat a vytvořil je Rock and Pop. A mě vlastně jako externistovi Melodie nabídli, že můžu dál dělat externistu u nich, a protože já jsem si těch lidí strašně vážil, to prvně byly a jsou do dneška kapacity, tak jsem tam samozřejmě ochotně přestoupil v úvozovkách a pak jsem jakoby naivně spoléhal na to, že třeba až dodělám vejšku, už mi bylo jasný, že u toho oboru asi nevydržím, takže třeba kdyby se tam uvolnilo nějaké místo, že bych se tím chtěl živit, tou publicistikou, která mě úplně totálně pohltila. A nevyšlo to sice hned, ale po dvou letech ve 92. jsem tam opravdu nastoupil. Ty jsi vlastně tam dělal i editora, pokud si dobře pamatuju. Postupem času taky, ano. I zástupce šéfredaktora, ano. Co děláš vlastně dneska, protože rock pop už neexistuje, rock and all, do kterého ty si potom vlastně jako přešel, tak vlastně taky už nefunguje. Kam píšeš dneska? Píšu podstatně míň. Ono je to tak, že třeba Rock'n'Roll teoreticky funguje, ale pouze na webu a samozřejmě tam to tak trošku zmírá, protože to děláme ve volném čase, už nás to neživí. Musí nás živit jiné věci. A tak prostě to děláme jenom tak, když má někdo čas a chuť, tak napíše o tom, o čem chce. Takže já už dneska nepíšu o vlastně zbytečných věcech, ale spíš opravdu jenom o tom, co mi přijde zajímavé. Nebo když nějaká ta kapela něco pošle. Tak jo, ale vybírám si. Kromě toho píšu do obnoveného fanzinu Parambucha. Jasně. Který vzniknul vlastně po 20 letech, se dal zpátky dohromady. A to nás strašně baví, prostě si to užíváme, je to zdarma, proč ne. A občas píšu i někam jinam, jakože samozřejmě se na mě obracejí i jakoby zavedená média. Jestli bych pro ně neudělal recenzi nějaké desky, nebo prostě nenavštívil koncert, nenapsal o tom, neudělal rozhovor s někým, proč ne? Jako když je to něco, k čemu mám co říct, co mě baví, tak samozřejmě rád. Takže já říkám, že jsem nezávislý hudební publicista a je to pravda, prostě žádný to médium mě neživí a vlastně už ani ta publicistika mě dlouho neživí. Ty se vlastně pravidelně objevuješ i na vlnách Rádia Beat, Hard and Heavy, což je dneska už kultovní program, že jo, vlastně. Ty tam děláš většinou rozhovory s muzikantama, nebo děláš nějaký tematický programy, že jo, třeba z různých nahrávky z jednoho roku a podobně. Přesně tak. Speciály tomu říkáme. Speciály. Jak to děláš vlastně dlouho? Protože já Hard and Heavy jsem zaznamenal, nevím, to je tak třeba jako 5 let možná, ale to existuje určitě díl, že jo? Existuje. Já no doplním, že na rádiu Beat mám ještě pořád Uši. Uši, jasně. Ten existuje už 20 let. Oh. A Hard and Heavy tam dělám asi odhaduju tak 14 let. A to moje působení v rozhlase, to mě strašně baví, to je prostě to moderátorství a dramaturgická činnost, to mě naplňuje a to dělám vlastně už taky 30 let, protože já jsem začínal na Rádiu 1 a jasně. Tam jsem vlastně byl, no v roce 92 jsem tam začínal. Já si pamatuju, že my jsme spolu dělali rozhovor, to byl inkubátor, nebo tak nějak se to jmenoval? Inkubátor. Ano, inkubátor. To už neexistuje. Tenhle existuje. Akorát jakoby já to tam dělám na tom Rádiu 1 už jenom jednou za 6 týdnů. Aha. Tam se střídají 3 lidi a je to jenom jednou za 14 dní. Ale existuje. To je taková zase příjemná odbočka od těch věcí pro Rádio Beat, tak jednou za 6 týdnů s Bohušem Němcem i tam.
My jsme se tady bavili o tom, že jsi zpíval, že píšeš, děláš rozhlasový pořady a tak. A s tím velmi úzce souvisí i to, že ty jsi vlastně velmi známý archivář, hlavně český, rockový, nejen rockový muziky. Máš to spočítaný, kolik máš ve svém archivu vlastně nahrávek? Nemám. Nemám, nearchivuju to. Ale mám tu sbírku jak fyzických nosičů, tak i digitální hudby velmi precizně seřazenou, takže to najdu snadno, ale nepočítal jsem to. Řekl si to přesně, já se snažím archivovat hlavně českou scénu a kromě oficiálních nosičů i hodně takový ty sběratelský špeky a špičky, to znamená různý demáče a živáky a prostě věci, které oficiálně nevyšly. Já si myslím, že ten tvůj archiv, to musí být opravdu jako pastva pro oči a pro uši. Neplánuješ to nějak někam posunout? Nevím, udělat třeba nějakou publikaci a popsat to? K tomu mě už pár lidí vyzývalo, ale já mám pocit, že by to dalo tolik práce a vlastně ocenilo by to jenom pár podobně v úzovkách postižených bláznů, že já toho času nemám moc, já opravdu toho dělám hodně, i v té hudbě. A tohle, já jsem poměrně detailista, chci mít všechno, aby to bylo precizní, já myslím, že ty taky, že v tomhle se shodujeme. A neumím si to představit. Já z toho archivu třeba čerpám občas samozřejmě v těch svých rozhlasových pořadech a dělám to rád. Někdy třeba i celý pořad, který z toho, čemu se věnuju vlastně ve svém volném čase, tak z toho čerpá. Ale systematicky asi ne. Navíc třeba na tom beatu pořad věnovaný přesně těmhle těm jakoby méně známým a neoficiálním nahrávkám existuje, dělá ho kolega. Mm-hmm. A myslím si, že to dělá dobře, takže mu nebudu jíst do země. Co se týče toho archivu, já jsem nedávno vlastně zaznamenal, to byl takový miniseriál, který se jmenoval Polozapomenutý český kapely, nebo tak nějak. Takhle nějak jsem to myslel. Jo. A výborně, ano. To vlastně bylo v době covidu, kdy člověk najednou měl o dost víc času než běžně. Mm-hmm. A já tenkrát právě ten svůj archiv, což nejsou jenom nahrávky, ale i nějaký informace o těch kapelách, jsem se rozhodl zužitkovat a dal jsem si takový závazek, že každý den na svůj Facebook dám jednu z mého pohledu zapomenutou nebo pozapomenutou českou kapelu. Z let 80. 90. Modernější ne, to mi přišlo zbytečný. No a ono se to setkalo s obrovským ohlasem, až mi to zaskočilo. Mně se taky líbilo, no. Takže jsem to dotáhl asi k 45 dílům a pak jsem to uzavřel, lidi mě teda vyzývali, aby jsem pokračoval, jenže to už pak zase nebylo tolik toho času. A tenhle ten seriál vlastně převzal report, který je dneska taky už jenom na internetu a tam se to dá dohodat. Mm-hmm, to vím. A já bych ještě dodal, že ty jsi vlastně v 90. letech s Jardou Špulákem, že jste napsali knížku o tehdejší český metalové scéně, jmenovalo se to Hlasy písní těžkých, nebo... Přesně tak. Tak, jo, pamatuju si to dobře. Já si myslím, že to je, že, nebo že to byl poměrně velmi hodně povedený projekt a musím říct, že já jsem to nedávno měl v ruce u kamaráda, který to má, já to bohužel nemám. A když jsem to pročítal, tak úplně se mi vrátily takové ty vzpomínky z té doby, kdy to tady celý vznikalo. Myslím si, že tohle to má obrovský, ohromnou jakoby dokumentární hodnotu, tady ten projekt. Takže já jsem to myslel právě tak, jestli nechystáš zase třeba Pokračování. Nevěřil bys, jak často tuhle otázku dostávám. Fakt za mnou chodí celý leta opravdu hodně lidí, a nepřeháním, který všichni říkají, že to mají, nebo třeba, že to sehnali po letech někde v antikvariátech, aukce a tak, že je to úžasný a že by bylo skvělý udělat pokračování. Já věřím tomu, že by to bylo skvělý, ale kde na to opět vzít čas? Jasně, čas a peníze. To je, za tou knížkou byla fakt jako minimálně půlroční nebo spíš roční jako práce. Jako opravdu to bylo náročné časově. A dneska si to moc neumím představit.
Říkám, že když by někdo chtěl na to navázat a udělat něco podobného se současnými kapelami, tak já do toho rád půjdu jako nějaký mentor, rádce a člověk, který s ním pomůže. Před zhruba asi 5 lety vyšla u Metalgate, což je firma, která vydává český metal, tak vyšla vlastně knížka, její název si už nepamatuju. A bylo to vlastně něco podobného, jako vy jste s Jardou Špulákem v těch 90. letech dělali o těch tehdejších kapelách, a tohle to bylo právě o těch současnějších kapelách. Tak, já mám pocit, že oni udělali dokonce 3 ty knížky a každá byla věnovaná jakoby nějaké metalové subžánru. Takže death metal, thrash metal, black metal, doom metal, grindcore i klasický heavy metal, a ty knížky byly celkem 3. A myslím si, že to bylo jako taky velmi pečlivě, precizně udělané. Já jsem dostal díl, v kterým vlastně jsou Mean Messiah, moje kapela, takže jsem to pročítal a musím říct, že co se týče zase toho zpracování, tak je to udělané velmi dobře, přehledně a je tam v podstatě všechno důležitý, co tam má být. Já bych možná ten náš rozhovor vlastně tímhle s tím ukončil, protože máme před sebou ještě celý recky. Přesuneme se od té minulosti do současnosti, podíváme se na 5 současných kapel, kterými poslali do recek svoje nahrávky. Těšíš se na to? Těším, protože já taky jako kromě mnoha jiných aktivit jsem celá léta byl v porotách různých soutěží, jako malých kapel, a vždycky mě to strašně bavilo. A tohle není přímo soutěž, ale je to něco na ten způsob, že? Je to trošku soutěž, ale je to spíš, snažím se těm kapelám dávat nějaký rady k tomu, aby třeba příště to bylo ještě lepší. Tak jo, děkuju za rozhovor. Rádo se stalo. A jdeme na to. No a jdeme hnedka na první pecku. To mi poslala kapela Rain. Skladba se jmenuje Za tebou. Kapela do e-mailu nenapsala nic, ale předpokládám, že stejně jako většina kapel chtějí, abych k tomu něco řekl, abych třeba poradil. Dneska tady na to mám erudovanýho hosta. Myslím si, že erudovanější v České republice není, protože Petr byl třeba i v soutěžích, je porotce a tak, takže si myslím, že k tomu má co říct. Znáš kapelu Rain, Petře? Znám, vím o ní, ne, že bych jí měl nějak naposlouchanou, ale znám. Tak jdem na to, poslechnem to, já si tady ještě opravím ten kabel a jdem na to. Zvuku. Myslím si, že tohle je slušně odvedená práce. Přijde mi, že v mixu je zbytečně utopený zpěv, musím ho trošičku lovit. Překonám tyhle nekonečný chvíle. Dny utíkaj, jak na dálnici míle. Čistej jen lidi, na každej hledá štěstí. A místo toho těží moc vaší pěstí. Co na to říkáš, Petře? No, já bych se ještě vrátil k tomu zpěvu. Já myslím, že ta kombinace jakoby toho agresivního, naštvaného vokálu s tím čistým, že je zajímavá, ale ta drsná poloha mi přijde taková nějaká moc nucená, že to jde jako na tlak. Nepřijde mi to úplně přirozené. Já souhlasím. Mně teda přijde
ta drsná poloha mírně lepší než ta zpívaná, protože tam mi přišla hodně nepřesvědčivá. To je druhá věc, to jsem neřekl, ale ano, ta je taková, taková nějaká. No, přesně tak. Ne, jako vokálně tohle je věc, kterou já tady řeším vlastně velmi často u těch českých nahrávek, je to vždycky takový, nebo vždycky ne, ale většinou takový ten styl, ten vojtkovsko-brychtovsko něco, takový ten český typ toho zpěvu, který bohužel ty kapely většinou trošičku jako stráží na kolena, že by mě to třeba hudebně bavilo, ale díky tomu stylu já si tu cestu k tomu nenajdu. Jasně. No a co se týče muziky samotné, tak docela to šlape. Není to nic objevného, ale to už jako u většiny českých kapel ani nečekám. Prostě takový, já nevím, jak to nazvat, nějaký power metal, proč ne. Nevadí mi to a zároveň mě to ale ani náhodou neposazuje na zadek, jak se říká. Ty žánrové spíše. Já tam cítím takový pokus o něco podobného, jako dělají kapely jako Traktor, Dimitri a podobně. I ta message, která z toho na mě jde, tak já to mám hozený, že ve stejným klívku, ale samozřejmě je to asi možná nějaký můj subjektivní dojem. Tak na druhou stranu možná máš pravdu v tom, že aniž bych Range chtěl obdivovat, teda obviňovat z toho, že někoho napodobují, tak třeba ten Traktor konkrétně si myslím, že určitě má vliv na nějakou českou scénu, ale myslím si na druhou stranu, že ne na kapelu Range, která už jako to nejsou žádní začátečníci. Tak jo, tak to byla kapela Rain, skladba Za tebou. Já si myslím, že ten výsledný dojem z toho na mě jde poměrně pozitivní, ale určitě by to chtělo příště zamakat trošičku víc na tom zpěvu, protože ten mně přijde hodně nepřesvědčivý, jak v těch drsných, tak v těch zpívaných polohách. Jinak to hrálo celkem dobře. Co k tomu máš ty, Petře, na závěr? Říkám, že když to někde uslyším, třeba na akci, festival, přehlídka nějaká, tak určitě při téhle kapele neodejdu, ale zároveň jako, že by to pro mě byl bůh ví jaký vrchol a zázrak českého roku, tak to asi ne. Ale v pohodě. Myslím si, že to máme asi stejně. Každopádně po té řemeslné stránce je to udělané poměrně dobře, takže za mě určitě palec nahoru, kluci, a mrkněte příště na ten zpěv. A jdeme hnedka na druhou pecku. A opět e-mail, jenom s odkazem na video, kapela nenapsala vůbec nic, což je škoda, protože nemůžem říct ani žádný další informace. Kapela se jmenuje Metal Factory a skladba se jmenuje Voice From Within. Já si myslím, že stejně jako všechny kapely, i Metal Factory by rádi asi znali náš názor v tuhle chvíli na tuhle věc. Tak jdem na to. Kapela má klip ve formě animovaného videa, lyric videa. A pohybujeme se na poli power metalu. Judas Priest.
No, ale musím říct, že Tomáš Ťau, jako já u českých parametalových kapel, nebo i takovýto symfometalový, občas mám velký problém, že to je jenom snaha znít jako někdo zvenku. Tady ne, že by to bylo nějak originální, vůbec není, ale šlape to, má to energii. Já zatím spokojenost. Zvukově se mi to poměrně líbí, ale ten virbl je takový hodně překomprimovaný, zní to trošku splácnutě, ten zvuk virblu. Preferoval bych zvuk s větším atakem, aby to víc proráželo ten střed nahrávky. Ten zpěv rozhodně není technicky úplně dokonalej, ale něco mě na tom baví, je to takový neučesaný, takový oldschoolový. Mě taky, mě baví v něm právě, tady mě ta agrese baví, ono je to takový jakoby špinavý, ale má to náboj. Já bych, že to zpívá asi dáma. No, já si myslím, že určitě. A to je právě to, že já už jsem maličko alergický na takové ty uhlazené panenky z těch symfometalových kapel právě. A tohle je jiná kategorie. Instrumentálně je to dotažený. Myslím si, že mě to baví hodně. Mě taky. A teď jakoby tě zpětně musím dát zapravdu, že čím déle to posloucháme, tak že to má fakt charakter těch Judas Priest, ale to nemyslím ve zlým, jakoby takový ten doba kolem Painkillerů, což byla jako skvělá doba. I vedení ty vokální linky a kompozičně je to hodně blízko právě Judas Priest v období Painkiller, Ram It Down. Samozřejmě klávesy tam Judas neměli, ale tady mě vůbec nevadí. Oni právě u těch heavy a power kapel, ty klávesy to často dost změkčují, jako pro mě nepříjemně, ale tady mi vůbec nevadí. Jediná věc, která mi na tom vadí, je ten splácnutý vrbl, takovej překomprimovaný. Bohužel je to poměrně častý neduch metalových nahrávek. Jinak to hraje pěkně, šlape to, baví mě právě ten zpěv. Je to dobře napsaný a i ten klip vlastně je... Konec konců i ten klip je docela pěkný. Pěkně udělaný, no. Pravda. No, tak pro mě docela velký překvapení, musím říct. Já jsem Metal Factory vlastně nikdy neslyšel předtím, nebo mám pocit, že možná jen tak jako zběžně. Jak jsi na tom ty s touhle kapelou? Já znám název, ale taky. Pro mě to teď byla premiéra a musím říct, že bych si schutí rád poslechl i další věci. Já taky, určitě. Pokud budu mít chvilku, tak zabrousím asi na jejich profily. Já si myslím, že tady k tomu není co dodat. Bylo to zábavný, bylo to skvělý a až na ten zatracený virbl, to bylo fakt jako super, takže za mě palec nahoru a určitě mrknem s Petrem na další nahrávky. Než se pustíme do třetí pecky, mám tady takovou tu svoji promochviličku, socchvilku, jak říká moje žena.
To spočívá v tom, že pokud se vám líbí to, co tady dělám, tak dejte prosím odebírat můj YouTube kanál, tady dole pode mnou, tlačítko odebírat, subscribe, zvoneček, to už všichni znáte, no a pokud se vám to líbí opravdu hodně, tak budeme moc rádi za sdílení, ať už některýho z dílu recek, nebo hraček, nebo třeba celého našeho YouTube kanálu na vašich sociálních profilech, Facebook, Instagram, vy to všichni moc dobře znáte, storíčka, posty, budeme moc rádi za každou vaši pomoc. Děkujeme. No a jdeme na třetí skladbu. Mimochodem, líbí se ti zatím formát recek? Jak se cítíš tady? Určitě se tady velmi, velmi pohodově, pozitivně. Nemám výhrad. Pohoda. Rádi slyšíme. Půjdeme na třetí pecku. To se jmenuje Za 110. Říká ti to něco? Opět znám název, ale asi jsem neslyšel. A pokud ano, tak jsem zapomněl. Tak uvidíme. Pecka se jmenuje Docela to jde, kapela píše, že by byli rádi za zhodnocení a samozřejmě, abych tomu řekl, co si o tom myslím, aby jsme řekli, co si o tom vlastně myslíme, my dva. Dneska tady na to mám posilu Petra Korála. Teda jenom musím říct, že když vidím, jak to píšou, docela to jde, jako jak slyšíte, nejde, to jsem asi ještě v oficiálním názvu písničky neviděl, ale... Pojďme na to. Je to slangový, no, tak jako mě to zase jako úplně neuráží v těch textech. Se mě to taky neuráží, ale vypadá to zvláštně. Jo, to je pravda. Že je to takový ten pop-punk. Čekal jsem to teda, musím říct. Jo, ten název k tomu trošku sváděl, viď. Na můj vkus je tam hodně těch subbasů, tak jako to duní, ale... Může to dělat problém na některých typech poslechů, ale jinak to hraje docela příjemně. Vidím čtyři chlapíky, ale já jako kdybych tam slyšel nějaký dámský vokál v refrénech. Možná nějaká výpomoc, no. Já proti téhle hudbě, prostě takový ten moderní punk nebo pop-punk, nemám vůbec nic. Naopak ho mám docela rád. Ale tady jako mám jistý problém, protože melodicky je to pořádku, vlastně chytlavá písnička, tak jak to má být, ale mám veliký problém s textem, protože to je strašně naivní záležitost. Tak oni to jsou vlastně zjevně mladí lidé, tak po nich asi nemůžu chtít nějakou mertoskou a třešňákovskou poezii, ale tohle je tak povrchní, pro mě asi jsem náročnější, no, na to sdělení. Tohle to jsou takové ty věci, je to takový ten pokus asi o průnik do mainstreamu a bohužel... Jo, asi jo. Ty texty pak podle toho takhle vypadají, no. Na druhou stranu asi máš pravdu v tom, že tohle by teoreticky mohl hrát téměř každý komerční rádio. Přál bych jim to, ale nevím, jestli se to tak stane. Ta mladá česká scéna to má taky těžký obecně. Mně se na tom líbí použití syntezátorů. Je to tam tak jako tepe. Je to pro tady ten žánr poměrně netypický. To je pravda. A je fakt, že kdyby to hrálo v rádiu, tak vlastně by mě to nějak neuráželo. Naopak, možná bych byl radši, kdyby tam bylo tohle, než některé věci, které tam jsou dneska. Tak to byla kapela Za 110. Já bych se ještě pozastavil u toho textu.
o kterým jsme mluvili během té skladby. Já si myslím, že ten text je prostě přesně poplatnej té poptávce na tom trhu, kam se ta kapela snaží jako dostat, jo, v tom nevím, subžánru, nebo jak to nazvat. Že já si myslím, že ty lidi jako v případě tady té hudby nechtějí řešit nějaký zásadní problém. To asi ano. Ale to nic nemění na tom, že fakt jsem náročnější a že ono jde udělat i, já si myslím, jako poměrně srozumitelný přímočarý text, aniž by ale právě v tom byla taková ta naivita, kterou tady jako jasně bojuju. Ale na druhou stranu, pro mě to bylo takový, jestli to můžu shrnout, taková ta moderní, zámořská, punková nebo pop-punková záležitost po Česku. Jo, souhlasím. V podstatě se vším, co si řekl, a svým způsobem mě to bavilo, tak a technicky to bylo provedený opravdu na úrovni, takže určitě jako palec nahoru, ale jak jsme říkali, ten text tam by možná to chtělo příště trošku pořešit, ale chápeme, že tady jde asi to trošku jiný věc. A jdeme na čtvrtou pecku. A opět prázdný e-mail. Takhle to posílají jenom totální bastardi. No, mám pravdu, protože kapela se jmenuje Moravian Bastards. Kapela poslala nahrávku, video, který se jmenuje I Will Drink. A předpokládám, jelikož teda nenapsali bastardi vůbec nic, takže chtějí samozřejmě znát náš názor. Dneska tady je Petr Koral, ten nejpovolanější z povolaných. Takže si vás vezmeme, kluci, bastardi, bastardský, bastardňácký, jak se to vlastně, to je jedno, jdem na to. Tušil jsem, že z toho nakonec vyleze takový nějaký ten irský keltský punk. Já tuhle muziku, teda musím říct, mám strašně, strašně v oblibě. Tak jsem zvědav, co z toho vyleze, ale zatím to zní dobře. Nahrávka, přidám pár technických takových postřehů, hraje relativně dobře. Malinko se tam ty bicí ztrácejí, myslím si, že kdyby ty kytary byly o decibel míň, že by to mělo mnohem větší razanci. Zpívají takovou zvláštní angličtinou, předpokládám, že je to inspirovaný právě nějakým irským akcentem. No, doufám si tvrdit, že tahle kapela určitě tak jako několik dalších českých je inspirovaná něčím jako Dropkick Murphys, Fogging Movie, Ryu McKenzie's. Já ty kapely všechny mám taky strašně rád. Ale malinko je tam úskalý v tom, a tady se to vlastně projevuje, že ty kapely pak dost často znějí strašně podobně navzájem. A zachránit to může jedině strašně nějaký silný riff, prostě melodický motiv. Tady není špatný, ale úplná pecka to z mého pohledu taky není. Ale dobrý, poslouchá se to příjemně. Myslím si, že tohle to může být hlavně zábava naživo. 100%. Že to bude asi dobrá jízda. Tyhle ty kapely většinou jsou i poměrně početní, co se týče obsazení, takže se na to třeba i dobře kouká, je to dobrá show většinou. I will drink to that. I
dneska jsme v Reckách neměli zatím nějaký vyloženě zvukový průser, že to všechno hraje poměrně slušně. Tak to byly Moravian Bastards. Za mě jenom technicky určitě bych mrknul příště na ten mix, co se týče poměru kytar, bicích. Ty bicí se tam trošičku ztrácely. Když se pak ještě přidali ty mohutný sbory a tak, tak už to malinko přestalo jako táhnout dopředu. Ty bicí prostě v rockový muzice jsou naprosto klíčový a hlavně virbl. Ten to prostě musí jako tam vždycky jako dávat a táhnout dopředu. Jinak za mě asi jako dobrý. Ty jsi to řekl asi líp než já. Za mě taky dobrý. Že? Jako, já bych si tam klidně dokázal představit i český text. Ta angličtina mi přijde možná trošku až zbytečná, ale když to tak chtějí, nebo já nevím, třeba jestli nestřídají texty jako v mateřštině i v angličtině, neznám je. Ale taky je to kapela. Mají tady lepší nebudem no, další klip. Vidíme. Takže, asi... takže je to tak, jak jsem předpokládal. Klidně se budu zajímat o jejich další tvorbu. I když, jak říkám, není to vůbec nic objevného a i tady v Čechách znám několik kapel, přesně tohoto druhu, které jsou víceméně na stejné nebo podobné úrovni. Ono je tady u toho, nebo vlastně u všeho, co je nějak jako určitě, určitě jako žánrově zařazený, tak je těžký vlastně se z toho vyčlenit, protože jakmile tam přidáš něco, co už do toho žánru nepatří, tak vlastně jako seš mimo v tu chvíli a už to vlastně třeba ani ty posluchače nebaví nebo na to budou koukat skrz prsty. Je to strašně těžký, já se s tím setkávám třeba i v produkci moderního metalu, že ty kapely znějí všechny jedna jak druhá. Zvukově je to jak podle šablony. Ale vlastně ve chvíli, kdyby se to zvukově udělalo jinak, tak už to zase není ten žánrovej chlívek, který, po kterým ta kapela jako... Ano, rozumím, ale sám si pamatuješ ten metal už ve svých začátcích nebo z 80. let a já ti mám pocit, že tenkrát spousta kapel chtěla mít svůj vlastní zvuk. Jo, ale bylo to i tím, že myslím si, že v tu dobu nebylo tolik těch kapel, které si ty nahrávky produkovali sami. Dneska vlastně každá kapela si to může nahrát doma a pomocí těch presetů a různých předmíchaných prostě templateů oni mají vlastně najednou zvuk, jako by udělal třeba Andy Sneap, jo, a mají to za pár korun. A vlastně jim chybí ten vnější pohled toho producenta a tak. A to je podle mě ten zásadní problém. Vlastně ty kapely potom sice znějí dobře, ale všechny úplně stejně. Moravian Bastards, abychom to nezakecali. Určitě jako palec nahoru. Bylo to relativně zábavný, já bych se taky přimlouval za tu češtinu. Nevím, jestli to třeba nebyl i nějaký cover nebo něco. Přišlo mi to takový, jakože jsem to možná už někde slyšel, ale oni jsou ty kapely všechny takový. A jsme ve finále, jdeme na pátou pecku. Jak tě to baví zatím? Baví mě to a navíc už vidím, co bude teď, neprozrazuji. A to znám dokonce. Fakt, jo? To už jsem slyšel. Já to znám taky, protože my už jsme tady tu kapelu jednou měli. V 32. díle jsme na ně dělali recku a dostali pár rad, no a kluci poslali svoji novou nahrávku. Já myslím, že je to úplná novinka vlastně. V tu chvíli, kdy to teďka točíme. Přesně tak. Samozřejmě tenhle ten díl půjde až v říjnu, takže bude to, ale pořád to bude relativně novinka. Ta kapela se totiž jmenuje Phil May Gray. My už jsme tady měli. Mně se to líbilo hudebně, ale produkčně jsem k tomu měl docela nějaké jako zásadní připomínky. No a kapela poslala novou nahrávku a chtějí vědět, jestli se zlepšili. Poslali mi k tomu ještě dlouhý e-mail, kde píšou, kde to nahrávali a jak to vznikalo. Takhle má vypadat e-mail do Recek, ne jako ty prázdný e-mailový zprávy s odkazem na YouTube. Tak jo, jdeme na to a poslechneme si to. Petr mi prozradil, že už to zná.
to masterovaný strašně nahlas. Je to takový překomprimovaný. A pokud si pamatuju dobře tu předchozí nahrávku, tak tahle je rozhodně přehlednější, co se týče celkového mixu, ale pořád je to hodně nevyrovnaný. Přijde mi, že je tam zbytečně moc basy. No vidíš, a tady třeba se možná neschodnem poprvé, protože mě baví, jak ta basa tam je výrazná, taková masitá, a že ono přesně do tohohle typu hudby, který se dá říkat nějaký stoner, doom, rock, jakože se to podle mě hodí. No, já tam mám jakoby problém v tom, a to bylo i v té minulý nahrávce, že ty zpěvy jsou hodně zapuštěný v té muzice a vlastně ta basa to celý ten prostředek požere, takže ten zpěv tam jako... Ona to celkem válcuje, no. Celý ten master je hodně přesranej, hodně překomprimovaný, hraje to strašně nahlas. Myslím si, že tohle to bych chtělo pro příště přehodnotit. Přijde mi, že se to občas už tak jako zahlcuje a celý to hodně pumpuje, ta nahrávka. Ale pokud pominu všechny tyhle ty technické věci, tak mě to jako hudebně celkem baví. No jo, jako prostě stoner kapela, ale lehonce i řekněme nějaká, ale lehonce psychedelická, proč ne, to k tomu patří. Je to taková ta opravdu, já řeknu moderní savaťárna, ale opět ono moderní je relativní pojem a ono se taky takhle hrálo už před 20-30 lety, ale chápu, že já nevím, jak jsou kluci staří, ale že to spíš bude asi mladá muzikantská generace a že mě vlastně je velmi sympatické, že dělají něco, na čem nevyrůstali, nemohli, logicky. Na tom vyrůstali jejich rodiče, nebo možná dokonce prarodiče, nevím. Je to tak, protože tady ta hudba, ty počátky stoneru, ty se datujou někam možná, nebo takovýho toho zepětí na začátek 90. let, kapely jako Caius, který vlastně jako jedni z prvních prorazili do toho většího povědomí. Myslím, že mě tam trošičku rozčilují ty vokály. Nějak mi tam přijdou možná nadbyteční nebo moc, nemyslím hlasitosti, ale je toho tam hodně, no. Je to možná tím, že jak to je prostě smíchaný, takže je to taková spíš jako koule, každý to slyšíme asi trošičku jinak, ale to je to, co tu nahrávku pro mě dělá opět tak trošku jako nepřehlednou. I když je to mnohem lepší, než to bylo v té minulé nahrávce, kterou jsme tady řešili před několika týdny. Je to i takový hodně v těch vyšších středech a občas ty sykavky tam vylítnou, takže mi to skoro vypíchne jako v oči z hlavy. Tady je slyšet i ten clipping digitální, jak ten master je hlasitý.
těch basů, na té base je opravdu hodně. Phil McGray. Hele, tak kluci, rozhodně to bylo lepší než minule, ale přesto stále je to pro mě takový trošku nepřehledný tím typem toho mixu. Zpěvy se v tom ztrácejí, ta basa to všechno mydlí, všechno to válcuje a je to teda masterovaný hodně na prasáka, dneska už se takhle nemástruje. A zvlášť právě i na těchto streamingových službách, protože my si to pouštíme z Apple Music, tak vlastně ta nahrávka potom ještě dál degraduje, protože ta streamingová služba ji prostě ještě víc zkomprimuje a nehraje to prostě dobře. Tohle to je technický problém, který mi na tom jakoby vadí. Hudebně si myslím, že by mě to bavilo, kdyby to bylo udělané správně. Tak to vidíš ty? Mě to celkem baví a Stoner kapely mám rád, ale musím přiznat, nevydržím je poslouchat moc dlouho. Hmm. A vlastně tady mám poznámku, že ta skladba byla poměrně dlouhá, možná až zbytečně moc, že někdy se vyplatí jakoby řezat a krájet. Přesně tak, no. Já tomu říkám trošku vždycky nastavovaná kaše. Jsou tam, slyším třeba skvělou věc a pak najednou už se tam ty věci opakujou moc krát a jsou dlouhý, nebo je tam úplně zbytečná pasáž a celou tu věc to vlastně schodí úplně jako ze stolu. Já nevím, já... No, celkově za mě poměrně přesvědčený. Za mě taky, mě to trošičku... Myslím... Iritovalo ta produkce, ten zvuk. Každopádně myslím si, že si určitě zasloužíte palec nahoru, protože ten vývoj tam je slyšet, ale chtělo by to ještě trošičku jako ukáznit ten mix, aby to mělo ty parametry, které to má mít. Partnerem Recek je Blackfin. Kompletní výroba merče, inovativní potisk digitálem, sítotiskem nebo sublimací. A to i v malosériové výrobě. Tak mrkněte na www.blackfin.store. Tak je to za námi. Máme za sebou 5 pecek prvního dílu Recek. Recky 2, tomu říkáme pracovně. Já si myslím, že tentokrát to bylo hodně zábavný. Co ty na to, Petře? Já myslím, že určitě. Já jsem spokojen. Já celkem taky. Všechno to bylo vlastně dobrý. Měli jsme zase po delší době 5 palců nahoru, takže... Myslím si, že to bylo docela fajn. Jak jsi užil vlastně dnešní recky tvoje první vlastně? Hele, užil, protože mě to hrozně baví takovýhle věci postavený na momentální prostě pozornosti. Jakoby opravdu ze sebe vysypat ten aktuální pocit a nemůže z toho nějak couvat. Prostě To, co řekneš, jak to na to působí, tak by ses neměl přetvařovat. Tak doufám, že jsem se nepřetvařoval, nebo já to vím, že ne. A jakoby prostě vlastně jsem si trošku zahrál na to, co já dělám těm lidem v těch uších, kde já jim pouštím hudbu a oni ji musí bezprostředně komentovat. Tak teď se to obrátilo dobře mi tak. A tak já si myslím, že jsi s tím poradil fakt jako skvěle. Myslím si, že ty tvoje připomínky byly velmi relevantní a myslím si, že i pro ty kapely budou jako velmi cenný a můžou si z toho určitě vzít něco do své další tvorby. A od toho jsme tady. Je to o těch bezprostředních pocitech, ať už jsem tady sám nebo s hostem, tak je to vlastně vždycky bez přípravy, nevíme, do čeho jdeme a solíme to takhle z ostra. Takže posílejte pecky. Druhá řada začíná. A já si myslím, že to bude ještě lepší, ještě větší a ještě zábavnější. My už to máme za sebou, ale teďka musíte hlasovat vy a vy musíte hlasovat pro toho vašeho nejoblíbenějšího interpreta z toho dílu nebo tu pecku, která vás nejvíc zaujala. No a samozřejmě komentujte i pod videem, protože váš feedback je důležitý. Píšete skvělý recenze a mě to baví strašně číst a s váma o té muzice, o těch kapelách diskutovat. Tak jo, jsme na úplným závěru. Já ti, Petře, ještě jednou moc děkuju, že jsi přišel. Těšilo mě. Mě taky, bylo to hodně dobrý. A třeba se tady ještě někdy spolu ještě uvidíme. No, nic není vyloučeno. Navíc já musím poděkovat za to, že to byste vy, kteří se na to díváte, měli vědět, že Dan mě předem absolutně neřekl, co tam bude. Že to bylo naprosto bez přípravy, protože já bych třeba měl tendenci se trošku na to doma podívat a to by asi nebylo to pravé. To by bylo ono, no, my to taky neděláme.
Tak jo, ještě jednou moc děkuju, bylo to super. A na závěr takový ty naše sociální povinnosti, sociální kanály. Pokud se vám líbí to, co tady dělám, dejte odebírat můj YouTube kanál, tady dole pode mnou tlačítko subscribe, odebírat, zvoneček, ten vám řekne, že je venku něco novýho. Mrkněte i na všechny moje sociální profily, mám webové stránky, Facebook, Instagram, jsem všude. Komentujte, lajkujte, sdílejte, mějte se fajn a čau.